Čus lidi, já zdravím u dalšího videa a dneska tady máme recenzi AEP pistole. Tak si ji dneska představíme a povíme si, proč si ji nekupovat. Takže se na to můžeme jít rovnou vrhnout. Zbraň fachá na tuty mini baterky, je k tomu taková speciální nabíječka. Jo. A do zbraně ji dostanete tak, že tady závěr, sezoru závěru, zmáčknete tuto a takhle to. Otevřete, tady máte i šipku jako pro blbečky a zasunete to takhle do zbraně a zacvaknete. Pojistka je tady, to je blbě, jo, safe a fire. A jediná výhoda tuto zbraně je, že má i full auto, že tady je přepínač, máte semi a full auto, jo. Zásobník je vyřešený úplně debilně a to takovouhle tyčkou, jo? Takže se to tam dá docela blbě, jo? Prostě je to takový nepraktický, jestli chcete nějak rychle přebíjet a takovýhle tuty srandy, jo? Ale zase, když to má ten automat, tak proč ne takovýhle prodloužený, že ano? Tak. Naplníme to a jdeme si zastřílet. Dámy a pánové, připínáme na full auto a dáme gangsta style. Takže zase přibližně jenom, jak daleko to dostřelí. 10 metrů, pohoda. 15 metrů, dobrý. 20 taky. Jo, 30 metrů. Hit. Takže na 30 metrů se s tím dá trefit. Sice mizerně, ale dá. Nic moc prostě, jako lepší je si připlatit a koupit si něco takovýhodle prostě, jo. Otázka, zda to prostředí plechovku. Uvidíme, jak moc to je silný nebo spíš slabý. Ne. Tak, a co dávka? Ani dávka z takovýhle blízkosti to neprostřelila, takže je to pěkně slabý. Takže dámy a pánové, musel jsem si sednout pěkně na stejný místečko jako teď asi na 5 videích, ať to je stejný.
nevidím důvod změnit. Ale, abych prostě to nějak shrnul, tady o tuté AEP pistoli, upřímně jako nevím, co k tomu mám přesně říct. Zbraň jakožto taková má provedení pěkně, drží se pěkně. Sice je plastová, ale není až tak jako lehká, tak přece jenom, že jo. Má to sobě motorek, baterku a všechno tuto. A drží se pěkně. Míření má taky pěkný, má tam i bílý tečky, že to vidíte i v tmavších prostorech. Jo. Což je takový malý plus. Největší plus, teda aspoň pro mě, je, že to má aspoň to full auto. Jo. Že to můžete dát tu ten zásobník pěkně a jedete bomby prostě. Stříleli jsme s tím 20. Dostřel to má svým způsobem slušnej, až na ten rozptyl, ten je poměrně velký. Baterka v tom není nic moc, protože mi přijde, že strašně slabne výkon jakoby po chvilce používání už jenom, že to prostě je fakt znát na tom výkonu. A hlavně největší nevýhoda je ta odezva spouště, jo, já vám to ukážu. Jo, abyste to zmáčkli, tak koukejte. Mačka to nic neděje, fakt to musíte úplně domáčknout, aby to vystřelilo. Ale, když jsme ji dostali, když nám přišla, tak to nedělalo, že ne? Ne. Tak nevím, čím to je, já to teď zkusím rozebrat. A uvidíme, čím to je, ale prostě je to fakt strašný, když musíte fakt tu spoušť takhle mačkat, aby se to vůbec sepnulo a vystřelilo, takže to je pěkný lapert. A nevím, no, nevím, jestli bych si to koupil, protože to stojí necelý 2000, je to taková levnější verze nějaký jakoby automatický sekundárky, jo. Svým způsobem, pokud jako nechcete investovat zase do nějaký sekundárky, do nějaký dražší plynovky, že jo, nebo něco takového, nechcete kupovat plyn a tu ty nesmysly okolo, nějaký mazání a všechno tuto, fakt jako vám stačí jenom nabít zbraň a mít prostě jenom nějakou záložku pro případný boj zblízka, tak jako proč ne? Viděl jsem videa, že lidi si to dokážou vytunit a že to střílí potom fakt pěkně, ale zase nevím, jestli by se mi do toho chtělo rvát peníze, protože já bych si koupil tu plynovku radši, protože já mám rád ten pocit toho blowbacku, jak to pěkně kope, můžete si to natáhnout a všechno tuto. Zatímco prostě tady natáhnout to nejde, protože že jo, tady pod závěrem je ta baterka. A upřímně nevím, prostě nechám to na vás, jestli prostě do toho chcete jít, tak proč ne. Jsou lidi, kteří AEPčku nemůžou ani vidět, nejradši by ho viděli prostě v koši, v plamenech, prostě jo. Ale proti gustu žádný disputát, ale záleží na každém, jak si to vezme. Jaký k tomu máš názor ty? Sračka. Tuto zbraň prostě do akcí asi jen tak jako nevytáhneme, protože prostě já se svýho gločka nezdám, nevyměním to za tuto, to fakt jako ne. Je to hovno. Jo. Už jenom kvůli tomu, že kdyby jsem chtěl druhý zásobník. Tuta posraná věc, jo. Tuta tyčka podělaná stojí asi 200 pade nebo kolik. Jo. Takže snadno svým způsobem, když si na to nedáte pozor, vypadne vám to, tak se to i blbě hledá. Jo. A nepasuje to do žádných pistolových sumek. Musíte si tam nějak udělat takoby. Viděl jsem týpka, který hrál s AEPčkem a měl tam jakoby, že měl asi 3 tuty zásobníky v jedné sumce nebo 2 a měl to udělaný jako přesně na to, ale prostě jako než to přebijete nebo něco takového, blbě se to drží, blbě se to přebíjí. Není to prostě pro mě jako nějak dobrý. A to je asi všechno prostě. Fakt jako jediná výhoda tuté zbraně pro nás tady, nebo na co ji používáme v občas, je prostě to full auto, že jo. Vezmete si prodloužený zásobník a jde to full auto. Jenže to vám jen na akcích, nebo aspoň tam, kam jezdíme my, prdu, protože v místnostech se používat full auto nesmí. Takže jako si to přeberte sami, že? To je všechno pro tuto video. Prostě nejsem zastánce AEP zbraní, jako většina, drtivá většina airsoftáků. Ale zase neodsuzuju, když si to někdo koupí. Prostě jako proč ne, že?
Je to hovno. Je to hovno. Ale furt lepší, vole, jako než třeba nějaká růžová zbraň z hentai samolepkama, vole. To souhlasím. To je všechno pro tu dobu. Děkuji za sledování, podporu, můžete dát like samozřejmě, to jsem dlouho neřekl. Dejte tam like a odběr, prosím. A zatím čus.